Jo, jo, jo. Vypnul jsem příšery, takže... jak bych to řekl? Nebude se to tolik lagovat, jednoduchý. No to taky, ale hlavně... že nebudeme moct mít třeba kostní drť, takže... Jo, jasně. Udělal zase den, že jo? Jo. Taky paráda. No, nevím, snad se ti to takhle, jak jsem to postavil, bude líbit, no. No, doufám, že jsi to nepostavil mini. No, mini to fakt není. Zas a hlavně ne mega. Jejda. Teď bez prominutí, ale musel jsem bohužel zakročit, protože nechtěl jsem se zase, aby se nám to seklo a podobně. Sakra, nemám jídlo. Běž natěžit jídlo. Natěžit. Kostní drť. Tak jsem se podrobil cheatování, protože do džungle nechci chodit pro dřevo, protože by byly obrovský lagy. No, tak doufám, že A tak to čípání budeme vítat možná tak při tvorbě stromů a nějakých kravy. Fakt, ale musí to být fakt jako třeba kvůli těm lagům, protože diváci by z toho měli fakt ty... Základ toho baráku jsem udělal kamenej, tak budeme dělat ze dřeva. Jo. Třeba, to je prostě nějak se dohodneme. Ale doufám, že ty diváci pochopějí, že jsme tohle prostě musí použít, protože ty lagy, to je fakt strašné. Dřevo tam zůstalo. Co se ke mně speš? Vidíš, už jsem neřekl to slovo na s. Co se ke mně se a pd. No, cože všichni pochopili. Jo, všichni pochopili, to je jasný. Hele, kráva. Jo, to je naše... Na jednom serveru, oni tam zavřeli do železa jednoho týpka. A snad celou dobu na ně vystrkoval shiftem prdel. Kropím krávu, neboli naši učitelku. Myslím, že v tomto dílu stejně asi nestihneme postavit farbu. Že to bude až příštím dílu. Asi jo, no. Jdeš zítra do školy? No ne, asi. No, já nevím, jestli zase nezůstaneš třeba doma. To už ne. No, fajn. Už tak mám velký problém. Ale hele, musím se domluvit, já bych potřeboval jít i zase do parku, až se mi zahojí ta noha, protože já jsem si ji rozříznul teďko víkend, tak aby se mohl natočit už konečně to sýval k videu. Jo, jasný. No tak. Tak ale víš jak, potřebuješ něco nasadit a kameru. Kde jsi si na kameru? Kameru mám svoji. USBčko má můj táta, tak se nějak to dá. No, tak to bude v pohodě. Takže už jsem tady. Zase si změním. Máme před domečkem kytičky. Mítí. Kytičky jsi tam dál, jo? Jo, už mám crafting. Jaká bude podlaha ze dřeva? Míro. Podlaha, no ze dřeva. Jo, já si totiž měním to pohled, aby to měli diváci lepší. Minimals, necháme, power saved, ještě, jo, to jsem asi max FPS, bez váhy, doufám, že to, ne, to není střílečka, takže zpátky na power save. Ale tak Fraps to má na střílečky, že jo, takže. Tak já tam jdu zatím vyskládávat dřevo. Ty máš dřevo. No, jasně. A jídlo taky. Ale budeme tam nechávat mezery jako crafting, budeme zabudovávat výšek, jako do země. To z našeho ode mě. Jo. Já právě šetřím místo, tam dávám do země i truhly. Možná přesně tak, jak jsi to dělal. Co děláš? Co to dělal? Vypadni se tady má, tady bude crafting. Což tak udělá díra do země. Tady bude takhle truhla. No, taky tam, máš truhlu? Ne. Tu jdu dělat do craftingu. Máš hodně dřeva? Jo, jsi tak. Fajně. Ty jsi mě totiž nenechal dotěžit. Ale mám už jenom 5 kamene, takže nám nezbylo na pec. Já jdu pro šutr. Ráda. Dnes těm dodělám dveře, jo. Jo. Zajímavý na to multiplayer, jak se to seká, a přitom ty mý videa jsou tak pohodový. Akor teďko budou mít hodně dobrou kvalitu, už při nich i mluvím. Tak příště se asi potom vrhnu na ten let's play, ne?
No tak, že jo, takhle si postavíme prostě obydlí a tak, jako aby to nějak vypadalo, no a pak budeme spolu dělat nějaký krávoviny, prakticky no. Prostě abys to se mě... Teď podporujeme krávoviny. Krávoviny, Ale budeme dělat kna, hovadinky, jo. a když si sejde písek. Jo, vody, myslím. Jo, tak ráda. Byl odtud kousek. Teď jsem to pěkně poslal. To se postavíme sněhulák. Jo. Hele, s brožíkem vůbec nic nebudem točit, je ti to jasný? Jo, Nebude se nám do toho vůbec vtírat. jasný. Nic jako, když tak, bez urážky pro něj, ale občas nějaký... Jak ti to takhle, je to poznat. No. A teď to, co jsme teďko řekli, a tak on to video nesmí vidět. A ne, Já mu ještě pošlu na Facebook. No, teď jsem to chtěl říct, že mu to pošlem. Ale ne, tak občas má fakt ty nápady fakt takový postižený docela, jo. Fakt bez urážky, ale... Tenkrát na té chatě, tyjo. Tak se tam rozbrečel a začal říkat, že všechno podělal. Proč? Co to? Co? Je to vykoplo, že jo? Jo, mě jo. Já jsem začal spamovat. Ty jsi spamoval do chatu? A už mi to za chvilku vykopne taky, jsem tady jediný. Ne, nevykopne. Uf, dobrý. No, ještě, že mi nespadnul fraps. To by bylo hodně blbý. Tak, ještě natáčíme 10 minut. Já potom bohužel musím jít vytřít chodbu, ale třeba se dostane k natáčení ještě večer. To by šlo. Jo, potom můžeme když tak ještě tak něco natočit, třeba další díl. Ale budu bohužel ve tím pařit single. No, tak třeba dostaneš nějaký nápad. Co pak? My natáčíme video, ale klidně. No, cože? Nic, byla máma. Jo. Tohle prosím tě vystřihni, jo? Já nevím jak. Ale to neřeš, prosím tě. Teď vůbec nic nebylo slyšet. To bylo jenom takový, jako taková ta... Mám tady kámoše. Kámoše? Natáčíme víc s kámošem video na internet. O Minecraftu. Kdo tam je? Ten kluk, co bydlí nad náma. Jo. Kdyby si minule viděl, jak kalo Minecraft. Postupuje horskou dráhu. No, to je dobře, že aspoň další hraje Minecraft. Dobrý, mám asi 78 toho kamene. Já jsem postavil 2 pece. Ty pojď nahoru. Proč jsi je taky nedal toho dovnitř? Aby jsme měli nějaký styl. Tak jo. A mám písek, dávám ho. Jo, já mám uhlí. No, tak to tam strč. Dal si něco do truhly? V obou je... Ne, truhle je zatím prázdná, ale něco tam narvu. Máš nějaký dřevo? Jedno. Dej sem. Je v truhle. Jo. A ty 2 vlny, fajn. Já jdu natěžit zbytek dřeva. Já taky. No tak nechoď těžit. Proč ne? Co mám jiného dělat? Nic jiného nepotřebuji. Pojď ke mně. No, já ti hodím 2 Sakra, kámo, potřebujeme jídlo. Tak chcípám hlady. Fajn. Tady máš... Kolik máš těch? 1 strom a 1 ten. No, to si nech. Jdi těžit, ale ještě stůj. Já ti hodím jídlo, protože tady nic kde v okolí žádná není. Vlastně tak. Co asi? Kuře. Ráda. Tak jsme. Názím a teď to si vezmu a dám ho do truhly. V truhle je ještě 6 kuřat. Ty natěž dřevo, ať máme, hele, stromy. Nevím. Já bych se mohl zatím... Mám docela lagy. Já teď zkoube. Jo, ty lagy mě štvou. Co bych mohl vypnout? Hele, v tom frapsu, když... už se to...
v tom frapsu, jak tam máš třeba těch 20, 30 a různý takový ty, jako fr, tam je myslím napsáno, nebo víš co myslím? No jasně, v tom rohu nahoře. Ne, no to taky, ale to teď ne, ale sakra. No, bezva. To se mi vůbec nelíbí. Mám asi... Co to je? Je zmizelo dřevo. Se ti vrátí. Já jsem ho dal do toho, do craftingu, toho malýho. Dal jsem si 44 dřeva. A když jsem ho položil do aječku, tak zmizlo. Co? Do jakýho craftingu? Ne, jak máš panáčka a vedle toho máš napsaný crafting. No. Máš tam 4 čtverečky. No já nevím, tak si něco udělal blbě. Kolik jsi ho měl? 44. Tak čekaj, tak to jsem. Neřeš to. To prostě když na nás kašle server, tak my si to uděláme takhle. Aby se, kolik, máš to dřevo? Jo. Tak 44, zbytek mi naval. Nebo zbytek... Co děláš, sakra? Však jo, zbytek jsem ti vrátil. Jo, aha, jo, takhle, no, tak to je fajně. A já ho dám do truhly. Fajn. Jo, nějaký to dřevo. Ty bláho, to jsou ale lagy. Aha, tak to je na jednu postel. Ne? Jestli takovýhle lagy budou ve videu, tak to mě zabijou kritikou normálně, hej. O co, prosím tě? Kdo tam bude spát? Ne? Manžílkové. Hej, akorát mi to přišlo, přesně na jeden blok. A co? To dřevo? Jo. Máme, ty jsi vůl. Pantaj. Máš uhlí? Jo. Všechno je ve 2 peci, v každý peci je 11 uhlí. Fajně. Jdu na dřevo. Fajně. Ne, pojď se vyspat. Ale... Pojď se vyspat. Jsem skoro dole. No tak těž dřevo. Já tady nejsou příšery, můžeš dát rovnou den, nemusím chodit spát. A tak jo, jdem se vyspat. Pozdě. To prdel. Co tam mohl zůstat dole? Já ti dám prolízat oknem. Se zvloupal normálně. Tak dokud tam není sklo, tak je to počítáno za dveře. A jo, na ty tvý kecičky tě to užije. Přesně tak. Ovce, je po tobě. A další. Chcípni. No vidíš to. Mám 6 dřeva. Co to bylo? Co? Něco píplo. Už nabil můj mobil, že se nabil. Jo, jasně.